18 hodin. Country Radio. Klidné rádio do neklidné doby. Country Radio. Bonanza. Hlasujte v Bonanze pro svého favorita. Bonanza. Hitparáda Country Rádia. Chcete slyšet svou písničku? Pošlete jí hlas. Dobré odpoledne, já jsem Miloš Keller a tohle je nedělní písničková mini-hit paráda Country Rádia. Dnes americká, 5 písniček, potom hlasování a v 19 hodin se dozvíte, která to vyhrála. Hlasování telefonické nebo SMS-kové, někdo z vás dostane CDčko, vítězná písnička bude jednak Super Bonanza za 14 dnů a jednak budete moci pro 5 písní znovu hlasovat na webu po celý příští týden. Pravidla stále stejná. 1 Dolly Parton, Night Train to Memphis.